ahoj. Ty vole, proč mám? Hej, ale už kurva, moc, já vám přísám, jakýkoliv joke na to, že jsem starý, jakýkoliv vole, naznačení, že jsem starý, jakýkoliv slovo, co má něco společného se starcem, použijte ho v mým méně, permaban. Permaban, já mám vole vlasy, jak můj fotr v 60. To není normální tohleto. Vy mě tady podvědomně sugerováváte, že jsem starý vole, a pak z toho mám prostě vlasy, jak posraný dědek. Headline si sice pořád v pohodě, ale ještě mi, jestli v moment, co mi z vás začnou vypadávat, tak fakt jako přestám streamovat. Jebu na to normálně. Andrei, název. Končíš. Název. Uh, na, by na vlasy. Já bych dal název, sestříhal jsem to na rychlo, ale na kvíku jsem si dal záležet, Flektore. Asi, asi, takhle bych, takový bych dal název. Já nevím, co se na tom asi nejvíc... Hele, když je tady mám Flektore, jo? Tady jsem ti říkal, že celý video, on se potom tam ještě houpe na těch sloupcích, to je škoda, že to nebylo vidět. Boris tam je, Uh, Tady to ukazovat vůbec nemusel. To je záběr, který, ze kterého nic nevidíš. Tam mohly být víc ty fotky. Uh, dvakrát ti tam uh, byl ten transition, uh, už ten moment, co se tam ukazoval, ten předchozí. A s nejlíp to je vidět. Uh, no, nevím, kde to je vidět. Neměl si hrát lolko, tak lolko na tom má asi taky podíl, no. Vlaďa si děkuji za 50 minut, e, za pa... Děkuji ti za 50,41 korun, pravděpodobně 2 eura, děkuji Vlaďa si, děkuji. E, jsi mladý 30-letý urostlý chlapec, je to adekvátní oslovení? Ano, ano, teď takhle mě budete oslovovat. Teďka. Exkluzivně. Čistě jen takhle. Ty tvoje krásné kšiltky ti velmi pomáhají. Jo, tak jako, no musím se ostříhávat, no. Ale, ale už je to dobrý, objednal jsem si ten keratin do vlasů. To mi určitě pomůže. Akorát si to budu muset nalít, vole, asi celý na tu hlavu. Prostě felký zapomíná ještě na tom dobře, samotáři hymna, tf. Jo, jinak název bych dal. Uh, v Americe bylo 30 tornád naraz. 30 tornád za jednu noc. V Americe 30 tornád za jednu noc. Největší, Andrej, největší škody končíš. za posledních několik deset let. No, 30, 30 tornád. Doesn't it seem a little harsh? Spongebob movie. To kill someone over a crown? You don't understand. My crown is a symbol of my king-like authority. And uh, between you and me, my hair is thinning a bit. Oh, your uh, highness, I'm sure it's not that noticeable. <laughs> <Bob! Bob! Bob! laughs> oh! All right, all right. What have you got to lose? Might I remind you of your special problem? <laughs> chceš, no. Já ti nejde na tom close to nevypadá tak dobře. Co, to je světlo! Co pak nevidíš to, jak se mi odráží to světlo? Andrej, končíš. To je světlo. To pane. se odráží nevím, světlo, to mám... No počkat, ty jsi ten hotspot? Yeah. Ty seš čurák, nugete. Ty jsi to photoshopnul. Ty jsi taková mrtka. <laughs> to je Photoshop. To hey, je Photoshop! Já, já, to... Já to nevidím. Jasně, že to je Photoshop, ty jsi takový čurák skurvený. Volně děkuji ti za 50 korun. Přepašte, nevíte odporučit nějaký dobrý černobílý film, dík. Ty jo, zeptej se Myšky. Myška je odborník na černobílý film, já jsem se narodil až... Až později, no, a na černobílý filmy jsem se nikdy nekoukal, ale... Kurosawa. Kurosawa je docela magič, no, je to... Sice Japonsko, ale... Ten toho hodně vychvalovali, no. V jeho stylu udělali Ghost of Tsushima taky. Hmm. Tak jo, ok. Tak já vypnu tady tuhle věc, abych ji už nikdy nezapnul. Vás vypnu taky. Tak nečtu, jak si ze mě děláte prdel a jdeme se kouknout na dnešní novinky, který jsem si vůbec, ale vůbec nebyl schopný probrat. Takže Unwake 2 vyjde v roce 2023. Fantastická zvířata brumbalová tajemství, to je snad třetí díl, ne? To má nový trailer. Cítím nový mnichov, Biden na pojednání s Putin vidí z appeasementu. No, jako on basically řekl Bidenovi, že prostě nebudou zasovat vojenský, dělá jenom komunistický sankce, komunistický, ekonomický sankce, no. Ale tak dneska žijeme už v jiný době, myslím si, že během druhý světový, se takový ekonomický sankce nedávaly a hlavně to tolik nepoškozovalo, protože globalizace nebyla tak rozjetá jako před stolety. Uh, Snyder Cut Justice League Black and White, je dobrý černobílej, Zdravotníci v Německu se musí povinně očkovat, rozhodli němečtí poslanci. No tak já myslím, že jako to je nejlepší způsob, jak s tím povinným očkováním začít, no dát to lidem, kteří uh, mají potenciál, že to, že nakazí někoho, kdo je prostě náchylný. Děkuji moc, Míčko. Ty Já vždycky, když si dám medmonka, a jsem strašně uh, vynervený nebo prostě soustředěný, tak pak nemám vůbec hlad. Agrese antivaxerů vůči lékařským osobnostem roste. Nechápu. Nechápu. Lékaři prostě... Uh, jsou to jediný, co nám v tomhle pomáhá a je jedno, jak se na to koukají, nebuďte čuráci na lékaře, lidi, máme jich málo a kterýkoliv to kvitne, tak je nenahraditelný, jo, jakýkoliv lékař, co kvitne svůj job, tak ho nikdo nenahradí, Oni, když jsem to postoval na ten Facebook, tak tam argumentovali, jo, vy všichni chválíte lékaře a co takový popeláři nebo kamionáci, bez těch bychom byli taky v prdeli. No jo, ale když někdo, když prostě máme nedostatek kamionáků, tak se to lehce vyřeší tím, že se bude jim víc platit. Jo, takže ten job prostě udělá uh, jednoduchý na to, aby se toho chytlo víc lidí. Ale u lékařů prostě, když to kvitnou, tak ty je nevrátí zpátky tím, že budeš líp platit. To budeš muset počkat, až to je lidi na studio, protože ty potřebuješ kvalifikovaný personál u těch lékařů. Jako, sorry, řeknu to blbě, ale do kamionu si může sednout skoro každý, Nebo na skladník, nebo za pokladnu, ale prostě lékaře nemůže dělat kdokoliv. Jo, to znají v Británii. Le, v Británii, jako i tady máme nedostatek kamioňáků, ten job je obecně na kokot, jo. I tady máme nedostatek, lidí, to kvitujou, stárne to. Ale Pavel, nechci srát, nechci popírat, že očkování funguje, sám jsem a nepůjde na třetí dávku, ale prosím neříkej, že vakcína brání v nakažení. No jako brání, dríme. Brání. Když jsi očkovaný, tak nakazíš třetinu lidí, co neočkovaný. Jo, jako pořád jsi schopný někoho nakazit, ale nemáš tu uh, to v sobě tak velkou na to, abys to šířil víc než člověk, co je neočkovaný. Jo. A jsou na to taky studie, no. A myslím si, že to dává docela dost smysl. Protože víš co, máš takovou, řeknu to jednoduše, jo, máš prostě ve svém těle ty protilátky, je to taková armáda a pak někdo na tebe kejchne, že jo. A on svým stylem na tebe kejkne taky armádu těch virů a teďka ty dvě armády na tvoji sliznici nebo v tvým obraným systému a to, co na tebe plývnul, tak se takhle rozjebou a jako jo, třeba ty očkovací látky prostě dostanou poraženo, ale pak těch virů je tam míň. Jo. Je jich tam míň a než, ty, než to ten imunitní systém zaregistruje a vyrobí ty lepší očkovat protilátky, tak prostě se jich udělá míň, než prostě ten imunitní systém zabere a zbaví se jich kompletně, jo. Ale když jsi neočkovaný, tak jich máš v sobě mnohem víc. Věci dá to, to absolutně smysl, očkovaní nejsou testování, tím pádem větší šance, že to roznáší. No tak jako to samozřejmě... To Ty vá, já ještě, ještě řekni, že lidi, co se neočkujou, tak se testujou pravidelně. <laughs> Ale jako jo, samozřejmě, jako očkování by se neměli brát jako bezinfekční, ale myslím si, že prostě to pomáhá. Určitě to pomáhá v tomto šířit. U nás na Slovensku je to tak v prdeli, že moje bývalá spolužačka v prváku na výškem místo zopá z musí pomáhat v nemocnici jako prax, čo mala mať až v treťáku. Jo, tak tady v Česku taky v některých nemocnicích pomáhají studenti, no. Já ano, vtf. No tak samozřejmě jsou výjimky, ale myslím si, že z pravidla člověk, který se nechce jít očkovat, tak prostě bude dlabat i na opatření nebo, uh, nebo testy, jo? protože tomu prostě nevěří že to je problém. Samozřejmě jsou lidi, kteří se očkovat nechcou, protože se bojí těch vedlejších účinků a tak a nacházejí jiný prostředky, ale myslím si, že, že, prostě je tam velká část, který prostě celý tady tohle berou, že to je nafouklý, že to je hoax, že to je jenom business. Půl roku očkovaní, ani jednou mě kurva nikdo netestoval a kdybych se neotestoval sám, tak ani neřeší, že covid máme to prostě k smíchu. No to je pravda, to, to souhlasím. To začali řešit až teďka. Jo, protože Kdyby, prostě Babišova vláda to brá, bere vždycky marketingově, oni, řek, oni si řeknou, uh, prostě když jim odeberem ty výhody, který máš s to znamená, že se nemusíš testovat, že jenom kážeš apku a jdeš, tak uh, lidi to si, si toho tolik nevezmou a ten ta realita, to je, to je potom nezajímá. Jo. To je pravda, že taky záleží na krevní skupině, nevím, to jsem nikde nečetl. Netuším. To ano, ale čo ti povím, statistika je lehko ovlivnitelná, lehko se manipuluje. A jako v moment, co člověk věří, že jsou zmanipulované ty statistiky, tak to, je, to, už je pak těžký, no. Jeden primář Ikemu nazval očkování jako nejvýznamnější objev lékařství, zachránil více než antibiotika či jiný lék. No jako jo, no, jako spousta nemocí, které teďka díky očkování nemusíme řešit, protože prostě vymizely, protože lidi se po povinně očkovali proti tomu a teďka ta nemoc prostě není, protože to nemá kdo chytit. Jo. Tak, ale jdeme dál, jo, jdeme dál. Do Pražské zóny dorazil první vombat od pandy červené. Dívejte jaký cute. Kurva fix! To je strašně rostomilý zvíře, se nevěděl, že to existuje. To je prostě obézní chlupatý netopír bez křídel. Obezní, chlupatý nepří, ne, nepřítel, tohle, přítel, vole. Netopír. Teďka ho přivezli do ZO Praha, je z já nevím, jestli je Stazman, je tady tenhle, ten, ale samici dovážejí Stazmány, akorát kvůli COVIDu se to spustilo. Vombat je opravdu zvláštní a přitažlivé zvíře. Jako přitažlivé, je, no. To je rečit. Re to není rečit, ty vole. Nebo jo. Re rečit je vombat. Ta fuck. D3 mezi Třebonínem a Kaplicí postaví metrostav. Wow. Ruští vojáci nepředstavují pro nikoho nebezpečí, dušuje se Kreml. Mm, tak uvidíme v lednu, no. Uvidíme v lednu, oni to, od, oni to odsuduli na údor. To už nikdo čekat nebude. Pandemie přivedla lidi k psychedelikům. Ha? Počet rekreačních uživatelů drog, kteří používají malé dálky psychedelik za účel zlepšení duševní pohody, zdraví se během pandemie zvýšil. Jak jinak, no? Čím víc depresí, tím víc inklinace k drogám, to dává smysl, no. Žilvateli se v Británii zotavuje po 6,5 tisíc kilometrů dlouhé cestě. Wow, pěkná želva. Hezké, super. Zácná kareta menší, která se z Mexického zálivu dostala až na velské pobřeží v Británii. Ty ona přeplavala velkou louži. Opilý zloděj vyšplhal po fasádě do pátého patra, neuvěříte kvůli čemu. What the fuck? Měl PlayStation někdo na balkóně? Je to je v Číně. Ukradl, aby ukradl dva banány, jo? Už je to tady, ty vole, komunistický režim, už se kradou banány. Ale asi je chudej, no. Bude, to je 100 000 sociálních kreditů minus. Vole, natočenej z třech různých bezpečnostních kamer. Nechápu, jak někdo v Číně může být tak zoufalý, že krade a ještě kvůli dvěma banánům. Kamo, v Číně prostě lidi bojí pomalu říct vlastní názor <laughs> a Borec tam krade banány. Ten musel být tak strašně zoufalý. Češka, která se ztratila v Londýně je z Uhersko-Hradistka, pohřešuje se ji i česká policie. 32 letá Češka Petra Strncová bydlí v Británii, probíhá pátrání. Ježíš Maria. Jo, to je v Británii teďka problém, no, že když si ženská, vyjdeš potně ven, tak uh, už tě možná nikdo nenajde, no. A tak v igelitkách na kusy. To je teprve parkour. Jo, no. Bržští zdravotníci naléhavě doporučí do kvůli Omikronu, přísná karanténní opatření. Jo, to jsem někde čet, no. Že pokud nebudou přísná opatření, tak může umřít nějak 25 až 75 tisíc lidí. Já, já... Posranej Omikron, ty vole. Prostě když už to bylo skoro za náma všechno, už to prostě klesalo tady. Už ta vlna byla za náma. Dobrý den. Musí se objevit zase další side fakt, prostě mrdám to. Kufi, děkuji ti za 23 měsíců, je zpět. Já furt doufám, že ten Omikron bude prostě mít lehčí průběh, protože to, jak se to zatím jeví v Jižní Africe, tak to vypadá dobře. Floridský malý Trump, američané se po tisících stěhují do jeho státu. Ron DeSantis vede Florida a mluví jako u budoucím prezidentovi, nebo aspoň viceprezidentovi, to kdyby se stal za dva roky dvojkou Donalda Trumpa. Ale Floridian si přeji, aby zůstal doma, což je pro ně výborné vysvědčení. Aha. OK. <laughs> Zažil jsem tady celkem čtyři duve, guvernéry, včetně jeba buše. <laughs> Jeb Bush To je dobrý jméno. Praze demonstrují odpůrci povinného očkování, ano. Ano, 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 ano. Chcí uspořádal další demonstraci. Poslal jsem Francinovi záznam a doufám, že udělá krásný sestřih. Dobrý den. Dobrý den, sejte, děkuji. Dobrý za čtyři měsíce, zpět. V Číně jsou dle mě učený, aby ani nevěděli, co to vlastně mít svůj vlastní názor je. Jo, to je pravda, no, to je pravda. Tam jsou, tam už se to projevuje, no, že ti lidi jsou sfanatizovaní a fakt jako věří, Uh, dobro, uh, prostě lidové, čínské lidové, já nevím, jak to říká, prostě lidová republika, nebo tak něco. A všichni ostatní, co, co prostě kritizují, tak jsou liberální kapitalisti a špinavci, ty vole, lháři. To je prostě propaganda, no. Je to rok, je to rok, co jsme se potkali s Kubou, Hubertem? A ten obrázek. Jak to píchá do těhotný ženský, ne? Ně, radšej bělidlo. Jsme se potkali s Kubou, Hubertem. Je to něco neuvěřitelného, něco, ne, něco neuvěřitelně drzého. A pošlapávají naše právo! Vy jste kdykoliv připraveni se postavit tam. Tak spáchám obřední hanakry, to je jeho kancelář. What the fuck? Co tam dělá vlajka Evropské unie? Jo, aha, on, ta Evropská unie je překřížená, jasně, že jo. Kde roušky? Jak roušky, ty vole? Na co roušky? Víte je to vymýšlený vládou celý, ty vole, Teď je to prostě jenom nástroj, jak prostě nastolit totalitu u nás v zemi. To, že ty počty nakažených už klesají a pravděpodobně se budou uvolňovat opatření, to je nezajímají, ty vole. Jdeme demonstrovat, jinak se nic nezmění, let's go. Mhm, okay, no. Jako víc materiálu budeme mít zítra. Zdravotnice z nemocnice kradla opiáty, trestu se nejspíš vyhne. Pěkné, no, pěkné. Omikranci v Británii bez restrikcí vyžádá nejméně 25 000 obětí, tvrdí vědci. No tak věci se můžou mílit, doufám, že se mílí, no. Doufám, že se mílí. Ale dávalo by to smysl, protože v Británii jsou navočkovaní hlavně AstraZeneca a ta proti mutacím podle mě bude je úplně bez zuba. Podle mě AstraZeneca proti těm mutacím bude úplně v prdeli. Ale tak uvidíme, no. Uvidíme. O tom Maxovi Verstappenovi si mluvil? Ne, ještě mi to hoď na ten Discord. Vývoj na východě Ukrajiny zavání Putinovi genocidou. Vývoj na východě Ukrajiny připojí na prezidentovi Vladimíru Putinovi genocidou. Vy, já víme, co se děje na Dombasu, určitě to vypadá jako genocida. Jo. tam posílají drony na, ty, na ten Dombas, asi no. Ukrajinci si koupili turecký bojový drony a ty separatisty tam ničejí těma dronama, tak možná kvůli tomu tam přispěchali na hranici, no. Takže Putin asi nechce, aby ti separatisti prohráli, protože prostě jsou proruští, že jo. Po, pok se, <laughs> pok se chytil, ty už jsi úplně mimo věřit. <laughs> věřit, že covid byl ztvořen a ovládán vládou je už extrém. No je, já jsem mluvil ironicky, kámo, je to extrém. K ukončení konfliktu USA vyslali vysoce postavenou diplomatku. Kam? Do Ukrajiny. OK. Takže Biden, na Bidenovi to nenechají. Nejvyšší soud USA umožní žalby proti antipotratovému zákonu. Ano, to bylo ve vole. Vychr si pohrával s letadly jako s vlaštovkami z papíru. To je, to je jaká bouře. Dublin. Ty vole. Ale jako, ustáli to no, ustáli to, frajeři piloti ty vole. Frajeři piloti. Pěkně. Pěkně, pěkně no. Tak, zánik historické Ruska, musel jsem dělat taxikáři. lituje Putin. Počkej, co? Lituje Putin rozpadu SSSR, no on chce, aby to byl zase sovětský svaz, proto mu dělá dobře, když si jo jeho... Biden pozve na 1v1 jedna jedna rozhovor, protože vlastně u každý, co si americký prezident promluví 1v1 jedna jedna s Ruskem, tak to ukazuje, že je super velmoc Rusko zase, že je na stejný úrovni jako Amerika. Většina nakažených omikronem jsou plně očkovaní. ukazují data z USA, vakcína nemusí fungovat. Delta stále vládne, 29% případů. Podle zpráv z Jižní Afriky je varianta mikron velmi snadno přenosná mohla by mít za následek velký počet nakažených. Centrum pro kontrolu a prevenci nemocí vajeruje, že může dojít k přehlcení zdravotních systémů. No nic, no tak, tak prostě tak prostě, vole, přizpůsobit očkování té variantě jeden jdem odznova, pojďme, vole, pojďme, pohoda, pičo, pohoda, jdeme si to napíkat zase, klasika, ale zase odznova. tajku. však, však víc lidí se určitě přesvědčuje, že to funguje, ne, že to má cenu. Nice, let's go. Já, já fakt doufám, že ten průběh té nemoci fakt bude jak chřípečka, protože jinak je to prostě, já nevím, no nějak to asi zdávám jakoukoliv diskuzi kolem toho a zavírám se doma. Jako, jako jakoukoliv, jakýkoliv morální přesvědčení zahodím, vole, zamknu se tady do ulity, lidi si tvrdějí co chcou, až bude vláda dělat lockdown, tak pff, aspoň bude víc dětí zavřených, vole, a budou sledovat moje streamy, no. Jsi očkovaný? Jasně, že jsem očkovaný. A prostě rok nic, rok žádná mutace a pak se to prostě dostane do někoho, kdo má virus HIV, vole, a... A boom. Streamer se zavře doma, to snad ne? No právě, jako proto to pro mě není problém, no. Online dračí doupis kamarády, pok. Ne, čas na metaverse. Hele, když si to tak vezmete, tak se děje úplně to samý, jako v Ready Player One. V tom filmu svět prostě prošel apokalypsou. si vlastně stal se úplně nějaká já nevím co, ale kvůli tomu lidi prostě e, reálný svět úplně dlabou a místo toho prostě řešej akorát virtuální svět a všichni se tam logujou. A řeší to jenom ve virtuálním světě. A vždycky, když ztratějí progres v tom virtuálním, tak se ofnou prostě v tom reálném. Což ty vole, asi Nikdy nebude, ty vole, nedokážu si představit v dnešním světě, že by ten metaverse fakt udělali, že když umřeš, tak ztratíš veškerý progres. To by bylo, to by bylo šílený, no. Stejně hedy nemůžeš nic ani jako očkovaný, takže ti to, by to, ti to bylo k houbi. Hele, já jako zatím v tomhle státě můžu všechno jako očkovaný. Já ne, jak to, na, na Slovensku to po, nevím, jak to je, ale tady v tomhle státě jediný, co musíš jako očkovaný teďka, tak je si dát test, pokud se zjistilo, že jsi byl s někým v kontaktu infikovaným. Ale jinak prostě můžeš do hospody, můžeš kamkoliv, ty vole, ukážeš tečku a jsi safe. Martine, klíku, děkuji za 11 měsíců, dej zpět. Nevám ti dát na políčku Master Chief Helmu. Ne, prosím, ne, no, kde to je. Zlevní ten obrázek tady vpravo nahoře, ať to víc lidi kupujou. Dobrý, jen. Musí to odpovídat tomu, Byjdeče, že to je jenom hellove. Že to je jenom. Malinka obrázek v rohu. Nevápeme se, prosím, o koroně, zase irituje mě to. Ježíš Maria, prosím tě, herdine, nezmiňuj ten koronavirus. Já nechci vědět, že ten koronavirus je teďka takový problém. Já se chci zavřít do ulity a nikdy o něm neslyšet, nemluv pro něm nemluv o něm Herdyne. já vím, že, že prostě řeší zprávy a to, co se děje ve světě, ale prostě koronavirus je úplný detail, ty vole, to se nikoho netýká. Už jsem ho dořešil, neboj. Ferštape mistrem světa, drama v Abu Zabí rozhodlo poslední kolo. Fe To je ten, jo, to je ten s tím Hamiltonem, jak se tam furt ty vole prostě jebou o zbe, ne? Myslím, Hamilton to nemám, mají rivalitu jak svině, oni v tom závodu to jezdí jak GTAčku. Lewis Hamilton odjel perfektní závod, ještě pětko přece měl na, na maxe Verstappen a násko 10 sekund na zastup 6 monopostu a okruh zpět, kteří nízemci blokovali prostě prostě a cízdu, pak ale Nikola Latifi rozstřel svůj Williams o bariéru a odstartoval sled událostí, které vy už si Max Verstappen se stal letošním mistrem světa. Takže Hamilton naboural, jo. Počkej, kdo, koho, kdo na koho najel? Kdo to celý odstartoval? Tady tyhle drama mezi nima odstartovalo tím, že někdo do někoho najel a vyboural se. Nebo vyboural ho a jel, a jel prostě dál. Nenaboural. Latifi naboural. A Tak jak, jak to, že Hamilton ztratil desetteři náskok na tom, že Latifi naboural? Tomu nerozumím. Naštěstí to Hamilton vyboural Maxe Silverstone, no. Aha, takže karma! Takže karma! Let's go, ty vole! Let's go! Safety car. Co to znamená? Latifi spustil safety car. A co to je? Co to je safety car? Já, já jsem úplně nepolíbený formulama, takže nerozumím. Mede, děkuji za 11 měsíců, zpět? Naboural někdo jiný, tím se dal safety card. A když je safety card, tak se rozestupy ztratí. Jo, takhle. Aha, že se to jako resetne, jo. Museli odklidit ulomky, potom museli zpomalit o 40%. Hej, hej, čte, to je, tohle je německý, ale. tohle je německý. Nebo. To je zajistce jaká to je národnost. Jestli je to německý, tak se to čte Verstappen. Max Verstappen, belgicko-nizozemský automobilový závodník. Překladáč. Já vám dám vole. Já mám. Já mám určitě zase pravdu. Max Verstappen. Max Verstappen. Verstappen. Je to Verstappen. Belgičtina. Jak bengalština, holandština. Počkej, jak se mluví v Belgii ty vole. Nizozemský. Já tomu nerozumím. Čím se mluví v Belgii? Teď si půj záznam. Safety car znamená, že se všechny auta zdrcnou, ten safety car by nemusel virtuální, stačil Dutchman Belgičan. Vlámština? To tam není! To je nizozemský prostě. Max Verstappen. Německý je to taky Verstappen. Proto, proto to říkám tak, jak to říkám, protože jsem se učil německy a to je prostě německý jméno. Německy, francouzský, vlámský, to jsem nevěděl ty jo, že nemají vlastní název. Just easy through turn 40. Oh! No To doslova tam skoro brečí, že to nebylo správně. To je od Red Bullu, to není od Mercedesu. Jinak dávám info, Go sama z Deathmatch a teď vyhrál Spike s Oko Lulem Lepku, takže teď je to jedna na 10 do další hry. No, super. To je, to je, to je, fajn, že aspoň to finále vyrovnaný. Jaký dokument to na Netflixu. Jo, ale ne nový s Verstappenem, ne? Netflix to filmuje. No, tak jako říkám, že tady tenhle příběh konkrétní by se měl sfilmovávat, že je prostě dobře, když to takhle dopadne. Verstappen v té Itálii brzdil hrozně pozdě, vytlačil se tím sám. Je to možný, no. Je to možný. OK. Ale necháme, necháme to být. Já jsem se chtěl, chtěl jsem se kouknout ještě na něco. Uh. A divíte, co budu muset udělat? Já budu muset, já budu muset zahrát toho milkeše. S těžkým srdcem, ty vole, asi budu muset to udělat, no. Ach jo. Bude název, jestli znáš 4 o téhle sezóně, no tak to je dobře.